Nechutný, nejlepší, nejvíc scary týpke. Oh my god! My jsme Slávie, Sparta kurva. Vítejte u mý prohlídky New Yorkem z pohledu turisty a z pohledu cen jídla a všech fast foodů. Řetězce jako KFCčko, Mekáč, to je tady úplně basic, takže White Castle a ostatní určitě, Popeyes a tak dál. Probereme podle mě tak 10 až 15 fast foodů, no celkově prostě restaurací, kam se rozhodně zajdem. Ukážu vám ceny, ukážu vám, jak to bylo dobrý, takže rozhodně nezapomeňte sledovat. Hoďte tam ten odběr, hodně z vás odběr nemá. Pokud mě náhodou nesleduješ na Instagramu, to děláš chybu, protože tam dávám veškerý storíčka, co se každý den tady dělo, nebo vlastně pokud si koukáš ze záznamu, tak už stalo. Najdeš to mě ve výběru, odkaz je v popisku videa, takže si rozhodně klikni na link a můžeš se podívat, jaký to tady je. Užijte si to, rozhodně mi do komentářů napište, co byste ochutnali vy. A my můžeme jít na to. Takže byli jsme na typickém parku v rohlíku, co je tady u Times Square. By the way, tohle je párek v rohlíku s nějakou cibulovou omáčkou, kečupem a zelím. Corn dog a cenu vám asi nechci ani říkat. Stálo to boje 1000. Jo, 1000 korun, právě jsem vyhodil 1000 korun za párek v rohlíku a corn dog. Škoda, že jsem až doma zjistil, že normální párek u Times Square stojí okolo 5 až 6 dolarů. Nechal jsem se skemnout, no a týpek, co nás tam provázel, který tam bydlí asi 8-9 let, tak mi pak řekl pár věcí, na co si dát v New Yorku pozor, nebo co mě tam docela překvapí. Udělal jsem potom nové YouTube video a když dáte 500 lajků do 24 hodin, hnedka ho vydám. Pokud ne, bude až za týden. Jdeme to pochutnat, jdeme to zhejtit. Jsem zvědavý, protože já si myslím, že ani jedno z toho nebude dobrý. Co s tím chceš to? Hele, tak jsme dojedli teda ten párek s corndogem za 1000 korun, ale ten párek byl mega dobrý, to zelí jsem čekal, že bude hrozný, ale mega dobrý, jako upřímně, fakt jako extrémně. Ten corn dog teda upřímně nic moc. Corn dog hodnotím tak 3,5 z 10 a hot dog tak 7,5 z 10. Kolik dáváš ty, mamčo? Na corn dog tak 3 z 10. A na pár v rohlíku? 8 z 10. OK, takže mamka dává 8 z 10, nechce být na YouTube videjku, takže to musíte prostě oželit, takhle. Za 10 000 odběratelů, ale udělám s mamkou video. Takže se snažte. Mamko, mám 5700 odběratelů, za 10 000 odběratelů uděláme spolu video? Jo. Super, nice, takže za 10k s mamkou video. Enjoy. Takže byl jsem ve Five Guys, dal jsem si tam cheeseburger s bacon, s okurkou, s kečupem a ještě něco. Hele, strašně mě udivilo, že ty tam prostě, když jdeš do Five Guys, tak ty si můžeš říct takový ten základní burger, jestli chceš hamburger nebo cheeseburger nebo double cheeseburger a pak všechno, co chceš, tak si už jenom přidáváš a tím si vytvoříš vlastní burger. Takže já jsem zvědavý, jak takzvaný můj vlastní burger bude vypadat a jak to bude chutnat. Zaplatil jsem za to 17 dolarů. 17 dolarů jsem hodím když tak ceník, ale uvidíme, jak to bude chutnat. Je to vlastně druhé jídlo, co dneska jím. A no, je to salát, okurka, kečup a je to vlastně cheeseburger bacon. Takže takhle to tak nějak vypadá. 17 dolarový burger. Okurky, 2 masa, sejra. Fámo, ty mi to kasíš do prdele, ještě to budu točit několikrát, jdu to ochutnat. Šel jsem si to sníst do Central Parku. Nevím. Že by to bylo něco special, asi se říct nedá. Jestli jste byl někdy v Příbrami v Šáša Burgeru, tak mi to přijde takový basic homer. Nic special, no. Zklamalo mě to trošičku, čekal jsem to teda lepší. Ale stejně je to dobrý, jako je to extrémně dobrý. Právě jsme v mém oblíbeném řetězci a to 7-Eleven, vzal jsem si Slurpee a takovou malou čokoládičku od Mr. Beasta, protože to je poslední čokoláda z těch 3, které jsem neměl neochutnal. By the way, pokud byste chtěli vidět video, ve kterém ochutnám Mr. Beast čokolády, tak se běžte podívat, je právě na mém YouTube. Sorry za to, že nemám sluchátka a mikrák asi stojí za hovno. Každopádně ještě jdu do Burger Kingu a jdu pro vás ochutnat Burger King. A to Slurpee, jako je to ledová tříž, můžete si tam vzít úplně ten obrovský jumbo kelímek, který má asi litr, ale v životě bych toho litr nevypil. Ale je to celkem dobrý, jenom je to v tom asi tak 1000 gramů cukru, ale jinak je to dobrý. Takže jdeme na to, poslední čokoláda. Kámo, to z nás je prej nejlepší. Sračka. Je to sračka. Doslova na rovinu je to sračka. Když si koupíš milku, uděláš 6krát líp, bro. Fakt to za to nestojí. Tak v Burger Kingu měli zavřeno, takže vás vezmu do Mekáče.
A mekáč, nebo celkově fast foody tady v Americe jsou proslulé tím, že nemají úplně dobré hygienické podmínky. Takže jestli se z toho zítra poseru, tak fréškám, zítra jdu na tetování, takže jednak se poseru z jídla a druhý se poseru z té bolesti. Tady jsme s mojí taterkou, která mi dělá první tetování na Lejtka. Say hi to my YouTube. What's up, guys? Strašně se zvědavý. Každopádně jdu vás jít na mekáč, vezmu typický samozřejmě cheeseburger a nebo možná Big Mac, ještě uvidíme, co toto. Každopádně jsem tady nejvíc scary týpkem. Oh my god! Say hi! Say hi to my YouTube! Hey YouTube! Happy Halloween! No, takže jakoby docela crazy ten New York, neříkám nic, no. Každopádně, pokud byste to nevěděli, tak tady v New Yorku je Halloween za chvíli, takže to se taky určitě užiju a určitě to taky budete mít ve videu. Určitě vyjde video, že chodím po památkách, anebo celkově tohle to všechno budu mít na Instagramu, nezapomeňte followovat, máte ho v popisku videa a běžte si kouknout na ten výběr, stojí to za to. A jdeme teda do toho mekáče, uvidíme, co tam budu mít na výběr, jestli tam budu mít třeba něco special, co třeba tady v Česku úplně nemáme, tak si to zkusím dát. Pokud byste zapomněli, tak odběr je dole a dejte ho. No, jak tak koukám, tak my jsme nejspíš blízko Chinatownu, nebo my jsme u Chinatownu, to znamená, že tohle není jen tak nějaký mekáč. To je čínský mekáč. Máme tady nuggetky. Nuggetky úplně stejný. Chuťově horší než v Česku. Jdeme na triple cheese. Oh. Prostě nothing special. A jdeme na to. Já nevím proč, ale všechny fast foody, jako ty housky, mají tady prostě divnou pachuť oproti Evropě. Nebo prostě je to úplně divný, ale je to dobrý, jako je to dobrý. Je to normální to, co dostanete prostě jako v Česku. Můžu to jako fakt srovnat, že to je chuťově na 90% stejný. Jenom je tam ta divná pachuť toho pečiva, nevím proč. Mekáči dávám 8 z 10, protože prostě upřímně ostatní fast foody, co tady byly, mi tolika nechutnaly. A cenově je to prostě stejný jako tady. Jsme Slávie, Sparta kurva. Dostal jsem doporučení na... Dave, jak se to jmenuje? Williamsburg Halal Food. Williamsburg Halal Food. Takže jsem si vzal lamb gyro. 10 z 10. Prý je to 10 z 10 a jmenuje se to lamb gyro, jsem si to dal. Je to takový jako kebab, takový indický torty, ale nevím, jak to popsat. Takže jdem tastit a řeknu vám, jak to chutná. Každopádně mají asi 100 na Instagramu a podle Davea je to achievement v životě, takže zřejmě to je dobrý. Tak jdem tastit. Takhle to vypadá. Kebab z Václaváku, vole. Bez domáčky. Ale já se nežiju domáčky. Ale hodnotí přívětivě taky 9,5 z 10, kámo. Lepší než Václavák. Tomu ver, ale za stejnou cenu. $7, vole. Kámo, ne, jako cením, je to dobrý. Tak máme tady další restauračku a tou je White Castle. Strašně moc lidí mi říkalo, pardon, zapomněl jsem si sluchátka, takže sorry, jestli to je blbě slyšet, ale hodně lidí mi říkalo, ať si sem stavím, že prý je to strašně dobrý. Tak koukneme se na to, kolik za to budou chtít a jak moc dobrý to bude. Mají to být nějaký burgery. Uvidíme, zkusíme nějaký jejich meníčko nebo nabídku a uvidíme, kolik tomu dáme. Jako Five Guys zatím teda nic moc, zatím jako fast foody docela, nebo jídlo tady je docela jako palec dolů. Takže dali jsme si objednávku, celkově to stálo $20 a 62 centů. Já jsem si vzal 4 double cheese slidery a ty stály $5,48, což nevím co je, ale hodím sem přepočet. Pak kolu, jakoby kelímek, který je, ještě se mě ptali, jestli chci malej, velký nebo střední. Tohle je střední. Ok, dobře. Už se těším na taste test, bude to strašně zajímavý. Hele, mám to tady. Takhle to vypadá, přijde vám to v takových boxíkách. Je to fakt malinký, jako když si to srovnáte. A vzal jsem, že jo, 4
strašně mě zajímá, jestli to bude dobrý, protože jestli to dobrý nebude, tak budu nasrat. Houska je strašně měkoučká. A je to fakt jako, že bych to dal na jeden bite. Asi to dám na jeden bite, ale no, zkusíme to. Pak tady máme tyhle ty cheesy rings. Když je prostě jenom cheddar. Takže já těm svým sliderům dávám tak, nevím, no, já si budu tak pro dalších 5 ještě, abych se najet. Chuťově bych to přirovnal jako rozmokovanýmu cheeseburgeru z Mekáče v Praze. Nic moc, jako sníš to na jedno kousnutí, musíš si jich fakt dát 10 třeba, aby se si najet. Cena jako, no, jako o to nejde, víš co, seš furt jako na výletě nebo takhle, takže jakoby cenu hodnotím spíš z pohledu toho, jakoby pro srovnání celkových cen, jakoby co to tady je, aby jsme měli nějakou představu, nebo abyste vy měli nějakou představu, ale nepřijde mi to ani za tu cenu dobrý, že jako ve Five Guys jako fakt to je takový mid, který jsem chtěl si fakt, jakoby očekával jsem hodně, a od White Castle jsem si fakt představoval, hodně jsem od toho očekával, takže nevím, já ty burgery, ty slidery dávám třeba tak 4,5 z 10, 5 z 10, víc nedám, a těm cheesy cheddarovým kroužkům, nevím, jako je to dobrý, ale prostě taky třeba 4 z 10. Kolik dáváš ty, mámo? 2 z 10. Jo, no, tak když i máma hodnotí blbě, tak je to prostě prdele, no. What's up? Teď jsme ve Wendy's a je večer a už jsme po večeři, dali jsme si nějaký ňoky a nenapadlo mě, že tady je Wendy's, snad je mi nějak slyšet, jsou tady nějaký lidi a furt se tu nějak troubí. Každopádně objednal jsem si ve Wendy's nějaký shake a sušenku. Hodím sem cenu, kolik to stálo, myslím si, že 3,69 asi celkově. Každopádně jsem strašně zvědavý, jak to bude, a teď mi ukázal kámoš, že tam je prostě burger za $10, kámo, který jsou asi 4 masa, hranolky, narvaný tohle, takže do Wendy se určitě vracím. A ještě to rozhodně budu ochutnat, takže čekejte rezultat. Takže jednu jsem si objednal a to je vlastně... What's the name? Tak tohle je s čokoládou. Je dobrá, máma ji hodnotí taky dobře. Stálo to asi $1,5. To čokoládové je o dost lepší. Jestli budete tady, dejte si čokoládovou. Dělal jsem chybu, ale ta je taky mega dobrá. Strašně mi to připomíná vlastně takovou tu sušenku z Lidlu, kámo, co tam máte. Strašně dobrá věc. Jakože líp jsem to neudělal, líp jsem to nevymyslel. Je to vlastně jako takovýhle shake, jako zmrzka. Dal jsem si čokoládovou obyč. Já nevím, no, čokoládový McFlurry, jakoby nic special. Tu svoji sušenku, hodnotím na, já nevím, třeba tak 6 z 10, tu máme tak 7,5 z 10, ta čokoládová je o dost lepší. A cenově to hodnotím mega dobře, protože jako je to obyčejná sušenka, shake tohle, ale na to, že jsme v Americe a kámo, všechno tady stojí strašnou roketu, ještě k tomu jídlo, tak to vyšlo celý na $3,69 a je to docela cheap. Když se zvědavý na ty burgery, takže pak se ještě vrátím a hodím si na ten burger obrovský. Ten stojí asi $10, ale je to právě obrovský, takže to rozhodně zkusím. Takže tady máme další řetězec z našich ochutnávek USA a tím je Subway. Nikdy jsem to neměl, absolutně nemám tušení, co od toho jako mám čekat. Fakt říkám, i když to máme v Česku, nikdy jsem to neměl. Takže jsem strašně zvědavý, co to bude, kolik to bude stát, doufám, že to nebude tak drahý. No, uvidíme. Takže jdeme na to. Takhle vypadá výsledná bageta s porovnáním s mým obrokem. Jo, jako to je obrovský. Dal jsem si sýrovou bagetu, trhaný maso, slaninu, pepperoni, salám, mozzarellu, hodně mozzarelly, černý olivy, miluji černý olivy, napište do komentů, jestli taky milujete černý olivy. Pak mám dojem, ty krásy, co to bylo, papriku, a to si myslím, že je všechno. A teď se jenom kouknu na výslednou bagetu. Takhle to nevypadá vůbec asi dobře, ale je to strašně, vypadá to, ty kráso, extrémně je to narvaný, ještě salátem.
randál jako. Každopádně cenově to vychází za moje 5 kg bageta? Jo, 5 kg, no 500 korun, já se kouknu, kolik vychází ta moje. Asi $14. $14 vychází ta moje, no, mám dojem. Jo, 14,19, no. Tak, jdeme ze Subway, úplně najedenej, za asi $14 jsem si dal obrovskou bagetu, jak jste mohli vidět. Hodnotím asi nejlíp 9 z 10, ještě se chci nechat bodík, když by náhodou našel něco lepšího. Ale pokud do konce našeho výletu nenajdu nic lepšího, tak Subway bude number one, protože je strašně dobrý, nejlepší, jak si tam můžeš dát jenom co ty chceš. Mega top a ještě jsem se mega nažral. Jako za 340 korun si dát takovouhle bagetu a jít do piče. Nejlepší. Ti kolik dáváš ty, mámo? Jo, já taky. Taky dává 9 z 10. Takže dobrá, dáváme palec nahoru. Teplý, vevnitř proužáš to maso a ten sír úplně rozteklý. Takže tak, doufám, že mě dobře slyšet. Každopádně uvidíme se u další ochutnávky. Tohle je den 6, ještě nám asi 6 nebo 5 dní zbývá. By the way, jsme v Popeyes, takže vám pak hodím sem recenzičku na to, jaký to bylo. Jsem zvědavý, jaký to bude v Česku, jako se srovnáním, protože hnedka jak přiletím, tak si tam proto zajedu. Mám tu hranolky. A pak tu mám takovouhle buchtu. Je to docela suchý, ale mega slaný a dobrý. Tak jsem venku. Tam totiž bylo strašně lidí, ale jdu zhodnotit Popeyes a to hodnotím fakt asi 1 z 10, nebo klidně půl z 10. Pokud tady budete, nedoporučuju ho. Pokud nejste spokojeni s kvalitou KFC normálně v Česku, tak si Popeyes v Americe nedávejte. Nechutný, snědl jsem toho dost, pak tam prodávají takový jako já nevím, takový malý houstičky, ale to je extrémně suchý a slaný. Jediný plus a ten půl bod nebo bod přichází na hranolky, které jsou jakoby dobrý, ale můžu vám říct, že to je úplně, ale úplně nechutný, není to vůbec dobrý. Ještě mě čeká zhodnotit KFK, Burger King, mám dojem ještě Taco Bell a tyhle ty věci, ale můžu vám říct, že prostě fakt jako Popeyes je fakt extrémně disgusting. Tak momentálně jsme před Burger Kingem a tam teď jdeme na jídlo. Je to jeden z posledních fast foodů tady v Americe, co mi chybí. Celkově Burger King mi ani tolika nechutná, máme ho v Příbrami a není upřímně tak dobrý. A cenově taky není úplně tak moc dostupný v Příbrami, takže já to teď budu srovnávat, ale mám hlad, takže ho možná nadhodnotím, uvidíme, dám si asi Whopper nebo Double Whopper a dám si tomu nějaký hranolky a pití. Uvidíme, jaký to bude, zatím z fast foody v Americe docela velký zklamání, ale hele, jdeme na to. Takže dal jsem si Double Whopper se slaninou, se sýrem, hranolkama. Tady mám ten Double Whopper, ten jdem zkusit. Klasický velký pití, jo, jsem král Burger Kingu. A hranolky. Hranolky, kámo, za mě docela dobrý. Musím lepší než v Česku. Tak se jdem kouknout, jsem na to strašně zvědavej. Tak vám můžu říct, že Burger King je palec nahoru, hodnotím hezkou krásnou 9, mega dobrý hranolky, lepší třeba než mekáči, pak ten burger, jako ten Whopper, když vždycky si ho dávám prostě, měl jsem ho jak v Praze, měl jsem ho jak v Příbrami, tady je prostě lepší, o dost lepší, fakt jako extrémně jsem se dobře najet a cena byla za můj Whopper s hranolkama a s pitím $15, což mi přijde docela cheap na to ještě, kde jsme. Za mě asi dobrý, no. Hodnotím 9 z 10, tu 10 si nechávám na něco, co bude lepší. Ještě mám před sebou Taco Bell, tak třeba to bude 10 z 10. What's up? Momentálně jsme v Chick-fil. Tohle mi doporučil kámoš, absolutně to neznám, nevím, co tam je, ale jdeme to ochutnat, jdeme to zkusit. Určitě to možná mnoho z nás zvá, ale mě to opravdu nic moc neříká. Klasicky jsem si nechal sluchátka doma, takže prostě, sorry, jestli to je na prd, ale když to bude na hovno, tak sem když tak hodím titulky. Jdeme se podívat, hodím si tam nějaký klasický meníčko, nebo říkám, vůbec nevím, co od toho čekat, ani jaký je tam price pool, takže jdeme na to. Takže objednal jsem si Chick-fil a dal jsem si nějaký ten sandwich. Hranolky a kolu, vyšlo to na 12,29 a 1,35 taxa, což mi přijde docela v pohodě. A burger vypadá takhle, je to docela malinký, ale je v tom vlastně jako maso. A hranolky vypadají prostě takto. Uvidíme, jak to bude dobrý, teď to jdu otejstit a řeknu vám. Ale odešel jsem z Chick-filu a můžu vám říct,
Tohle to jako jediný fast food si zaslouží 10 z 10. Fakt to bylo mega dobrý. Každopádně čeká nás ještě KFC, Domino's Pizza a Taco Bell. Jasně může to furt přebítnout jakoby Chick-fil, ale hodně o tom pochybuju, uvidíme ještě. Ale fakt, jestli budete někdy v New Yorku nebo mít celkově možnost si zajít do Chick-fil, ještě je to celkově z těch amerických fast foodů docela levnější než ostatní a za docela velkou porci. Tak, zbývá mi poslední 3 fast foody tady v Americe a jeden z nich je Domino's Pizza. Takže jsme si objednali Domino's pizzu, objednali jsme si elkovou pizzu. Vypadá takhle, jmenuje se Deluxe a jako takhle, u nás je to prostě malá. Dali jsme za to $25 ještě s kolou, takže nějakých, nemám dojem, nějakých $17, je to možný, nějakých $17-18 může stát ta pizza. Jdeme ji ochutnat, je na tom sýr, pepperoni, žampiony, nějaký lusky, jdeme na to. Jsem strašně zvědavý, jaká bude, protože zatímco jsem měl pizzerky, tak tady byly dobrý, jenom to bylo strašně vždycky horký. Je po pizze, bylo s ní zatočeno docela rychle. Co máma, jak hodnotíš? 10 z 10. 10 z 10 hodnotí máma, já hodnotím 9,5, 9,6. Nechci tomu dávat 10 z 10, protože prostě na Lapisa pizzerii v Česku to prostě nemá. Ale jakoby je to jiný druh těsta, je to úplně, já bych to přirovnal k Giuseppe mražený pizze, co je v Česku. Akorát prostě chuťově ingrediencema a prostě lepší, protože je prostě fresh. Ale počítal jsem s tím, že do všeho tady v Americe dávají prostě strašně soli a bylo to strašně slaný. I když ta pizza nebyla prostě quattro formaggi, tohle byla to deluxka, tak prostě stejně to bylo extrémně slaný. No a my jdeme do KFC, jdeme zjistit, jak moc velký rozdíl je mezi Českem a Amerikou. Ochutnám stripsy, hot wings i Kentucky, což je vlastně ty nejzákladnější 3 masa, co mají. A uvidíme, zkusíme hranolky, takže jdeme na to. Problém je v tom, že teď jsem zjistil, že oni tady nemají to, co máme my v Evropě, nějaký stripsy, hot wings, tyhle ty věci. Oni tady mají dva typy masa. Crispy a pak ještě jedno a to crispy nemají, takže jsem si dal 2krát jakoby obyčejný, já vám to ukážu, jak to vypadá. Ale nejvíc prdele, že když jsem na něm řekl, že popřiju stripsy, tak on na mě čuměl jak péro z gauče, kámo. Takže docela prdel. Jdeme, ukážu vám objednávku, stálo to 8,29, což mi nepřijde tolik, ale zase jako je toho málo, klasika. Posuďte sami, já vám pak řeknu, jak to chutnalo. Takže jsme z KFCčka. Zjistil jsem, že oni nemají stripsy jako stripsy, oni mají chicken tenders nějakým způsobem. A ty bohužel zrovna neměli. Bohužel jdeme takhle v noci. A můžu upřímně říct, moc dobrý to nebylo. Bylo to ale o trošičku lepší než Popeyes, takže tomu dávám 1 z 10, víc tomu nedám. Maximálně 1,5 za tu cenu. Mastný jak svině, no, říká máma. Kolik tomu dáváš ty? No, 0. 0. Tak bohužel, no. Jako KFCčko tady, byl jsem s tím smířený. A jsme u posledního řetězce Taco Bell. Jdeme dovnitř, jdeme zjistit, kolik to stojí, jak je to dobrý. Nikdy jsem to neměl, strašně jsem na to zvědavej. Jakože upřímně ani nevím, co od toho tak nějak mám čekat, ty vole, nebo já nevím, jestli to je jako stejný jako Chipotle, co jsem tady jako měl, nebo tohle. Na to jsem vám ani recenzi neházel, protože prostě to není úplně jako druh jídla, který bych jedl. Takže jsem fakt zvědavý, jestli třeba Taco Bell bude něco jiného. Ale je to hodně známý samozřejmě, jednak jako z filmu a takhle, ale fakt jsem strašně zvědavý. Tak jo, máme objednáno, mám tady sebou vlastně burrito, pak vlastně taco a ještě jsem si vzal sebou vlastně hranolky. Ještě vám to natočím, ale jako strašně jsem zvědavý. To taco je strašně malinký, burrito taky, čekal jsem to dost větší, to je jedno, ale jdem to potajstit. Tak, jdeme z Taco Bell, já to hodnotím krásnou 8 a závěrem všech těch fast foodů. Kolik tomu dáváš ty, mámo? Mně to nechutnalo, já tak 3. Nechutnalo. Takže máma 3, já 8. Já si myslím, že byste to měli určitě ochutnat jako všechno. KFko teda jako, no, nevím, už mě trošku kope bříško takzvaně. Myslím si, že jakoby záchod to trošku ocení víc. A ještě jak jsem to zkombinoval s tím Taco Bellem, no, uvidíme. Takže tímhle bych asi uzavřel fast foody, ale jdeme teda na celkový žebříček a hodnocení. Takže palec nahoru si odnáší Domino's Pizza, Chick-fil-A, Burger King, Subway, Williams, Halal
Burg, nevím jak to bylo, ještě teď zpětně na to koukám, a řetězec 7-Eleven, tak to je za mě top, jestli pojedete někdy do New Yorku, určitě tohleto navštivte, protože to je za mě 10 z 10, fakt topka, jako ideální a fakt jsem se tam dobře najet, lomeno cena, lomeno výkon, prostě top. Největší odpadky si odnášej KFCčko a Popeyes, to bylo asi jasný, už jsem s tím tak nějak jel, že KFCčko bude nejhorší. Překvapil mě hodně McDonald, štve mě, že jsem neochutnal burger z Wendy's, ale celkově třeba Five Guys bych si dal i znovu. 6 a 5 zůstává volná, protože většinou to jídlo prostě bylo buď hodně nad středem, že to bylo jako dobrý, anebo hodně pod středem a byl to odpad. White Castle je za mě největší zklamání, o to jsem očekával asi nejvíc a Taco Bell mě velice příjemně překvapilo. Každopádně guys, tohle je všechno k dnešnímu videu. Moc krát děkuju, dejte like, odběr, komentík, znáte to všichni. Když mě přizdílíte na storíčko, určitě se stane, že vás přesdílím back. Každopádně pokud byste chtěli vidět, jak mě skemili v New Yorku a na co si tam dát pozor, když tam pojedete, rozhodně nezapomeňte mi to napsat do komentářů. Napište tam třeba, chceme další YouTube video o New Yorku. Whatever. Děkuju moc za support a mějte se krásně.